Nedávno jsem viděl nějaký dokument o tom, jak vypadá tělocvik na základních školách. A to jsem dost čuměl, kdy 8letý děti neuměly udělat kotrmelec. No, jak vím, že já jsem dělal atletiku a vím, že vlastně ty výkony, které tenkrát stačily na to, aby člověk prostě se někam prokousal, tak dneska jsou úplně zázrační, že dneska vlastně ta celková úroveň toho sportu je nižší. No. Mají jako třeba na hodinách tělesné výchovy je to vidět, že jsou děti, které v podstatě vůbec nesportují. I třeba když s nima někdo jde na výlet, tak potom je vidět, že po půl hodině už se ptají, kdy tam budeme, že bolej nožičky a tak dále, takže oni se určitě skoro vůbec nepohybují. Teraz keď sa dívam na tie deti ako skôr pri tých počítačoch a doma sedia a príde mi to také divné, no. My sme to tak nemali, keď ja som bol menší. Takže kdybych to měla shrnout, když hrajeme třeba hru na ovečky, tak se vám stane, že děti jsou schopny se vlastně při hře srazit, nejsou schopny se třeba vyhnout. Celkově musí člověk dávat větší pozor na ně. A dnešní doba je malinko jiná. Děti by potřebovaly takový ten všeobecný rozvoj a průpravu a více zaměřit na koordinaci a obratnost. V dnešní době prostě, když přijdou děti, neumí běhat, neumí základní stoj, postoj, chodit po čtyřech, vůbec nepoužívají v podstatě horní část těla. Jsou takové dva problémy, které myslím mladou populaci netrápí, ale čím strádá, to je obezita na jedné straně a na druhé straně je to určitá deprivace pohybu, kterou mladá populace má, což má velký význam pro spektrum motorických dovedností. Pohyb navíc jako vlastně řada těch dětí je méně mrštných, jako, jo, a že potom třeba i v té profesní nějaký práci prostě potřebují určitou zručnost pohybu. To znamená, že pořád si myslím, že je to o výchově těch rodičů a pokud když ty rodiče budou dbát na to, aby ty děti vyrůstaly jinak než u elektroniky, tak si myslím, že to pořád jako není nereálná věc. V roce 2014 jsme v rámci založení projektu Lokomoce natočili rozhovory s představiteli sportu, kultury, zdravotnictví a školství a jejich názory jste zde slyšeli. Co se od té doby změnilo? Určitě se samozřejmě zdokonalily digitální technologie, děti stráví více a více času u počítačů, u displejů a jejich zdravotní stav je horší a horší. Bohužel nejenom dětí, ale celé populace. Vidíme to v našich ordinacích, snažíme se těmto lidem pomáhat. A stále nás to baví. Náš projekt Lokomoce má za cíl rozpohybovat českou populaci. Zaměřujeme se především na předškolní vzdělávání a to formou odborných workshopů pro pedagogy, kteří potom s dětmi ve školce podporují jejich zdravý a přirozený pohyb každý den. Mimo workshopy pro pedagogy organizujeme také cvičení pro děti v odpoledních hodinách jako kroužek Lokomoce. Založili jsme dětskou skupinu Lokomoce, což je taková pilotní školka, kde děti každý den cvičí, otužují se a hravou formou ten pohyb se učí. A další věc, organizujeme i konferenci pro pediatry a kemp pro lidi s Parkinsonovou nemocí. A přes počáteční skepsi se dá říct, že vlastně projekt nyní jako funguje velmi dobře a velmi kvalitně, protože propojuje jak to vzdělávání, tak tu vlastní metodickou práci s těmi dětmi a v podstatě ale i s paní učitelkami, které se pod přívalem těch dobrých zkušeností sami velmi kladně teďka k tomu staví. Takže ta zkušenost je veskrze dobrá. A i materiály jsem třeba nezmínila, které jakoby chodí, tak jsou výborné. Taky jsem si za začátku říkala, tyjo, to využije to vůbec někdo? Všichni to využívají, všem to musím laminovat, takže já vždycky jedenkrát v měsíci mám jako ráno, kdy musím vytisknout, zalaminovat a používají ty cvičební karty hodně, holky a ty různé informace, co tam jsou, i vyvěšujeme pro rodiče, takže snažíme se, aby i ty rodiče věděli o tom, že v té Lokomoci vlastně jsme.
a že je to něco poměrně významného a že rodiče na to, naštěstí skrz tu naší aplikaci Twixy, tak oni mají tam ty fotky, tak se o to víc na to ptají a pro mnohé je to milé překvapení, že vůbec děláme něco takhle navíc. Takže oceňují to. Moje zkušenost, jakou mám, a ta je hlavně pozitivní. Nejenom, že víme tím, že chodíme cvičit každý týden za vámi, že víme, jak cvičit s těma dětma a co je důležitého, na co si dávat pozor, tak je to důležitý o tom povědomí, co je vlastně, co nám, nebo těm dětem, dnešním dětem chybí. Úplně přirozený pohyb a nebát se. Spousta dětí má hrozně moc strachu. Jenom něco seskočit, někam vylízt, něco přenést, něco podlízt a jsou to vyloženě jako veliký strachy, kdy ty děti nám tady třeba i pláčou. A v tom vidím velký posun, že už třeba po čtvrtý, když sem přijde nový děťátko a po čtvrtý s náma cvičí, tak už má lepší pocit, směje se na nás. A to je jenom po čtvrtý, na tož třeba po tom roce nebo po 4 letech, 3 letech, co k nám chodí to dítě. Tak to jde vidět hodně na té psychice těch dětí. Že jedna věc je, že si tady zaskotačíme, zaběháme, zacvičíme, ale ta psychika je na tom mnohem líp. Nebo ty strachy jsou potom menší. Pojďme dopřát těmto prckům zdravý růst a vývoj, vám dospělákům kvalitu života a všichni žijte napříjmeně. Odějte pápa. Pápa.